sehr so Regie oder Minecraft, Wald, so ungefähr der Welt. Ja, okay, ne Čiže myslím, že já ani nechci klikat, já jsem to i dával, ale... Fraf. Ještě tady jsou... ty budou okolí. Fůj dělám tu fraf. Jsem tady ty kanceláře. Půjdeme si úplně všechno. Tu už je bočí. Půjdeme se do detailů zatím. U Foxyho tak vím, že tady má tmu. A... Jo. My bude tudy. A my bude tudy. Protože... Tady se to nějak hodně změnilo. Pokud jste, myslím, že to bylo nějaký bagus, či uvidí, že... Nebo už se to asi už viděli. Ale tohle... Tohle jste ještě neviděli. Nebo tohle zeď. To se nepřijel. Vlastně víc, víc se kouká na toto video, tak dejte like, dejte odběr a bude to fajn. A tady ten šartník. Jen tu pokojizuji. Tohle je galerie. Jo. Tohle je vlastně galerie. S výhledem ven, pokud tam nebude ten dostaneš. Tak, jasno. Půjdeme se sem, co je mi tady zkrat. Tady zůstalo. Pak tady obchod, kde myslím, že jako je to něco. Jako to jsou věci ty materiály, které jsem já použil a tady jsou prachy. Já. Ty prachy a tak jsem. Zatím. Já. Jasně, to já musím něco zavřít. Protože jak ty dobře zavřu, tak ty dobře sítí z jakého důvodu a jakové tohle jako sedí. Toto. iPadové je dobře, když to jako maskování a tak. Tak jo, to je hezká. OK. Ano, já se vyvenu na delší, protože mám čas dost. Takže se vyvenu na delší část. Protože mi teď zbývá tahle ta část. Jo. Takže tu bude vést takhle. Takhle. Tak. Budu se zkrátím tak. Asi by bylo málo, že je ten stůl. Tak tuchu. Tak. Opa. Jo,
tady už se jim zeď rovnou. Vypadá to, že takhle to vypadá dobře. Než... Jo, necháme takhle na těch třech. Aspoň. Sečuji, že je to takhle velký. Cože? To byla velká místnost, ty vůbec. Jo, dojčku se taky dám. Pojďme. Je tak, hejte. Jeď s nadím headstonem. Jsem tady vrát. No, já bych něco už dochnil. Jo, takhle. Takže, jak můžu začínat takhle. Zase si mohl myslet, že to začíná takhle. Zase je těch černý. Boku. Uvám postupně. Dobro. Dobro, tak už je. A jo. Jo, tak už tu jim pět. Jsem rád jen tak. Jsem se nevěděl. Teď to dělám úplně. Jo, tam kde se nevěděl, že jo, to postavu. Vychází mi za to, vychází. Ne, teď jsem točku ničupa. Co by to, ty nezak to. Už zase, he? Ten dešť se rychle jak často, ty vole. Ten Thunder. Já se to nějak nenásil, aby to upůl na ten Thunder. Tak. Teď budeme bíjou. Yes, the body has a chance. Sorry, something else. Wait, no, I see. Ne, nejsem to otev... Já se si jen až poběhu. Jak to bude vypadat?
Vycházka. Ale židy divoký mi vychází, že jo? Aha. O jeden bok jsem posunul. Nic zbytek musí být, jo. No až teď bíjá, že jo. Kuk se taková udělal chyb. Okay, musím se tady černou. Nic chybí. Asi. A tak sáhnu. Já zkoumám, že nikde opět. Máme to zkoumat tady. Dva. Já to musíme. Tři. Jo, pěkný věnesnici. Takový výlet, pěkný. No. Což je tady 10, aspoň se to. Okay. Teď to máme udělané, teď už zbývá tato část. Takže... Já asi ty bloky budu aspoň nějak odstraňovat. Víš, já jsem zemčil ty, co jsou by... Aaaa... Ach, jde. Jasně, já se to posunu tak, aby to... Jasně. Jak to má být? Jaj, tak to jsem... Tak to jsem byl jako vždycky. Vejď. Tady buky i také posouvám, to je... Kde... Kde už sedí? Kde si děláš sed? Prostě, když tady ta část... Wait, tady ta část taky funguje. Myslím si, že už mám dobře, ale to zase špatně. Mně se já udělal chybu. V těch bokách. Ne, furt. Mhm.
moment. Tak by to možná vycházelo. I. Slyšel se, co vychází. Jo, moment, tak to je, to musí cházet, to je kovnu. To neříkej. To si děláš. Protože já to mám taky nejako nejchází. What? Segway. Wait a minute. Ty už jsem si to všiml, dej nám to vychází. Doufám. Třeba, že jo, jak by to bylo kusem. Jo, to nám vychází dobře. Jezus, no to je. A bude to pěkný jadus. Je ten dešní snaží nechut. Asi byl úplně šle. Mně se nečil tady toho, tak to můžu začít tady toho, že jo. No jo, to mám být tak, aby to vycházelo. Jaj. Jo, už jsem dopomáhal, jestli se je výborně.
Yes. A což je do velký místo, máme aspoň skoro hotový. Víš, že víš, že to tady není chopno. Ne, takže... co to tady? Naš rybák, to vypadá, že už je tam. A zase, plankty chod a znova. Stavuju. Tak, to by se měli. Já vím, co jde udělat, velký jako výhled. Tomu říkám výhled. Takže když prostě musí být soud. Tady sudy, necháme takhle jenom ty, co jdou, tak takhle. Obrovský výhled.
Jestem oddychaniem, takie to są super. A taka to skwierdzi. Jeszcze tutaj, by są moje widziała. Se dobrze już asi kufr. Je, to jest wysłany, jo? Jo, security je zde. Takže se stane... Jo. Dobře. Takže bíhe, kámo. Takže bíhe nikdo nemá. To je opice. Tady ta moje pěkně bíhe. Oddychajte sobie jak ma kurde i tu. Shady. Na to rozumiem, a peniaze zatrzymują. Jo. Jo, tak, ne? Dzisiaj ja pójdę do was. Da, a potem. Dole. Už jsem jak jsem oslíbí, jestli je to takový větší, nebo takový menší. Jo? No ještě menší. Já bych zde by to bylo takové jako více video. Říkám, už se to zvěď. To je tak jako... Já to já ještě stínám. Já vím. Jo, ale zde musí menší. Menší. Tady to bude buku. Tady. Jedna, dva, tři, čtyři. A já tam stavím. Jedna, dva, tři. Jo, to je čtyřka. Jo. Už jsem stavil jako víc. Jdu zabrat ohně času, ale i tak. Zase já ten dešný já vidím, a to tady šouho. Že to mega bude tak jako natáčet. Teď to velká místnost, tak to bude, to nevím co bude, ale když do kanálu, co by tak mohlo být. Using. Zabít.
Že jazyk. Jaj. Už zapomněl. To se nikdy netubuje. No, to buď a to je to už, jo, to je čas. To je už je ta zeď, takže už jenom budu dělat. Wow. No jo, ale to jsem zeď, tady tu čas, takže... Takže tady uděláme. Je ten redstone. Takhle. Ne, já jsem to zbyl. Jenom. Ty už mám tam tu. Takhle. Jo. Takhle. Hopa. Jo, tady to bude těžší. Co jsem dělal? Co já jsem dělal takovou cestu? No a jde to pěnout. Kurník šupa, no. A jo, co vykojím jako výhledem. A uvidím, jak to jako vypadá. To je jak velký. A to bylo ani sači ani vidět. Už dělám vidět, tam, že to je 5 hodin. Už to dělám už od... Že bylo od těch 6, že jo. Tam lezn. Ne, já to dělám už ne od 6, ale už od 4 hodiny, ano. A za dobu jsem za to stihl udělat všechno. To je co? Já jsem takovou dobu stěl tu úplně všechno. Chtěl jsem říct, jsem zakrát začal s Minecraft a je to... Já jsem to jí vybavit. Jo. No já se tady to... No spíš už je to série. Když se na ty dělal, tak... Buď tý to Minecraft, tý série dáte víc a jí bude... Učíká mu to lajky, nevím, proč čtenáte, když to kliklo znamená to. Tam, to má ještě někdo se říkat, vidíte, že... Víte, že lajky je... Jenom button, že jo. A lajk. Pak nejde subscribe, musí že to odběhají tam. Může je odběhat. To. Myslím, že je velký problém s tím a tím. Je protože...
Pojďme se taky užijem. Ten max je, že to musím sítit. Jenom tu je do času, jsem sítit. Tak jsem si domůžu, že jo. Nejde se na tohle mi vyjde redstone. Myslím, že mi to vyjde. Jo. A ještě jednou použiju. Semičky to ne. No to co rád. Když se s ním jako počítám. A tady co, tady už to. Tady to, jo, tak to už je takový. Nevím, jaký se to. Jo, to bude stačit, tak já jdu úplně nestane. Jo, to bude stačit. Takhle já to dopiju. Jo, to je sežený. Je to jediná vesnice, ale ta je Windows. Je to takový zvláštní, že vidíte tu vesnici. Vlastně, no. Tady chybí dveře. Tak to jo, tak to no. Zítra nechápanové bude ten, kdo chce, tak anebo taky kdo nechce, tak může být podcast. Jo, se mnou. Bude to myslím, že stream, ne, jestli si jako video, potom to tam jako premiéru. A kdo by chtěl, tak může přijít. Podcast se bude týkat. Myslím, že. Je to jasně, ty podcasty nikdy já ani na to by. Jsem to. Tajno. Vždycky jdu, se jdu. Už vidím, co se jde to. Hele. Tohle si vidíte? To je problém, co jsem vám říkal. Taky ten, kdo by chtěl, jo? Tak ještě jenom, už jsem to zadal. Zadal jsem to, a já tam měl tady ještě klid. Ten, kdo by chtěl, tak ať může. Jo? Nemusí, ale kdo by chtěl jít na podcast se mnou, tak mě. Takže jo, půjdeme se budeš vědět zatím. Čus.
Tomorrow is so